Když je někdo v nesnázích, hrdiny já zavolám. Bliká světlo, houká zvuk, pomoc tu bude, co by dub. Hej, hej, pamatuj, pamatuj. Hej, hej, zopakuj, zopakuj. Hej, hej, pamatuj, pamatuj. Ty jsi taky hrdina. 158, policie chrání den. 1, 5 a 8, pomůže nám vždy a všem. 1, 5 a 8, pomůže nám všem. Když se někde ztratíš, nebo když je strach, policie přijede hned a bez obav. Když se někde ztratíš, nebo když je strach, policie pomůže nám hned a bez obav. 1, 5 a 8, když její číslo znáš. 1, 5 a 8, víš kam zavoláš. 1, 5 a 8, když její číslo znáš, tak hrdina si náš. A když velký oheň hoří, 1, 5 a 0, hasiči už jedou, jo ho ho ho. Když nás požár zlobí, hasiči ho uhasí. Houkačka zahouká, před ohněm nás ochrání. 1, 5 a 0, když jejich číslo znáš. 1, 5 a 0, ty hrdina si náš. A když se někdo zraní, komu zavolám? No přeci žlutou sanitku, pomůže rychle nám. No přeci žlutou sanitku, tu já zavolám. 1, 5 a 5, pomůže nám hned. Sanitka žlutá, rychlá jako šíp. 1, 5 a 5, pomůže nám hned. Už spěchá na pomoc, brzy bude líp. Pípá, bliká, houká její hlas. Doktor spěchá na pomoc, spěchá mezi nás. A když nás něco bolí, když bolí to moc, hned sanitku zavolej a jede na pomoc. A když nás něco bolí, když bolí to moc, tak doktoři pro děti na pomoc nám letí. Jo ho ho ho, když jejich číslo znáš. Jo ho ho ho, hrdina si náš. 1, 5 a 5, když jejich číslo znáš, tak hrdina